Příjemný dobrý večer, vážení televizní diváci. Já vás vítám při pokračování našeho srdcervoucího pořadu Tabu. V naší neprůhledně bedně se vystřídala řada pedofilů, nekrofilů, zoofilů, úchylů. Naštěstí tito lidé tvoří jen mizivé procento naší populace. I když, co tabu, to úchyl. Takový je i náš dnešní host. Vyrůstal v neúplné rodině. O jeho výchovu se starali jeho dva adoptivní dědečkové. Pan Alois je dítě ze Zkumavky a původně měl být klon horské gorily. Dědeček ho zapsal na dívčí gymnázium. Čím více přibývalo hodin tělocviku a následného sprchování, tím více si pan Alois uvědomoval, že je trošku odlišný než děvčata. Přišla první operace, změna pohlaví z muže na ženu. Pane Aloisi, vzpomínáte si na tu operaci? Dobře. Byla to operace bolestivá? Jasně, ano. Co je na té operaci tak asi nejbolestivějšího? Když vám odňali kompletně... To jsem spal. V narkóze, ano. Spala. Ano, vy jste usnul a pak jste se probudila. Dobře. Co bylo tady bolestivého? Když vám silikonem modelovali ňadra, nebo... Jsem taky spala. Také v narkóze. Dobře. Co je tedy tak asi nejbolestivějšího na té proměně vlastně z muže na ženu, pane Aloisi? Když mi uřízli. Jasně, ano. Půlku mozku. Aha, takže... Zajímavé. Takže snížená inteligence na polovinu, dobře. To ona už předtím nebyla zázračná. Aha. Vám dělali nějaké testy na výši vaší inteligence? U mě dělali testy na QI. IQ se říká. No. Zatímco slyšíme, vypadá to na IQ někde na vodomrazu, ale třeba se z toho ještě dostanete. Těžko, těžko. Dobře, pojďme dál. Pane Aloisi, kdy vám ty testy dělali a jak dopadly? Ty testy mi dělali, když jsem šel do první třídy. To je běžné, ano. V 15 letech. Aha, to už tady méně. A dopadly docela dobře. Jasně. IQ pozitivní. Aha, to vám asi dělali trošku jiné testy, pane Aloisi. Tak já nevím, kolik jsem měl přesně bodů. No, přibližně. Ale vím, že jsem byl jenom o 5 bodů horší než automatická pračka. Dobře. No tak, automatické pračky dnes bývají poměrně inteligentní. Vypnutá. Dobře. Pojďme dál, pojďme dál. Pane Aloisi, po té operaci, když z vás během několika sekund, během několika šikovných tahů s skalpelem byla žena, vy jste se vdala. Kdo si vás vzala? Vzala. Za ženu. Děda. Váš nevlastní dědeček. Já jsem se tím sňatkem stal svou nevlastní babičkou. To je hezké. Dobře, ano. Vy jste si vzala muže, kterého jste znala důvěrně od malička. Člověk by předpokládal, že takový muž vás už neměl čím překvapit a že takové manželství asi fungovalo. Nefungovalo. Nefungovalo. Proč? Protože neměl už čím překvapit. Nerozumím. Nerozumím, pane Aloisi. No byl to dědek. No. Aha. Chápu, vy jste to hezky komentovala, já to bohužel nemohu zopakovat. Ježiš, to neříkejte, prosím. Nevysíláme po 22. hodině a no, navíc to je to přímý přenos, takže to nelze říci, ne. Že mezi vaším dědou a vánočním stromkem nebyl příliš velký rozdíl, že měli oba koule na ozdobu. Takže pojďme dál. Byly ve vaší rodině ještě nějaké další problémy třeba? No. Jaké? No ještě si na mě dělal zálusk můj pedofilní strejda. Jasně, aha, takže taková běžná normální rodinka. No, sousedi nám říkali Adams Family. Ano. Proto
proto jste tady, pane Alojzi, protože jste úchylácká familie. Možná jste si toho nevšiml a naši diváci také ne, ale když tady mám úchyla, tak úplně zářím, úplně svítím. Mě to strašně baví, proto jsem tahám ty úchyláky a hlavně každá nová úchylka, o které se dozvím, je pro mě naprosto dobrá prostě. Měl jsem tady třeba Dominus Bruntálu, ona přivazovala své klienty na háky v panelovém domě a pak je trestala dutkami. Docela slušně to štípalo. Takže proto jste tady i vy, pane Alojzi, a mám strašnou radost, že jste úchyl. Už se samou radostí neudělá, ty prosím vás. Já jenom, pojďte raději dál. Pane Alojzi, po té operaci, respektive po těch neshodách ve vaší rodině, vy jste se rozhodla postoupit další operaci. Změna pohlaví, zpět na muže. Takže z vás byl dvakrát přešitý muž a ještě debil. Hlavně, že děti měli po ptákách. Přesně, ano. Dobře. Pane Alojzi, já bych v tuto chvíli mohl prozradit vaši úchylku, to jsem tady ještě neměl, to jsem skutečně, jak se říká lidově, ještě nežral. Vy jste od malička velice rád fyzicky ubližoval lidem. Znamená to, vy jste nevyhledával již vůbec nic dalšího, vás to uspokojovalo natolik, že jste nevyhledával alkohol, ženy, cigarety, prostě jenom jste týral lidi, to je hezké. Znamená to, od dětství vy jste vyhledával násilí už třeba při dětských hrách? Nebo? No, už při hrách. Takže jste hráli třeba obušku s pytlem a no. Ani ne, ale to byla moje oblíbená pohádka. Pohádka, dobře. Jaké byly ty hry, kde jste hledal násilí? No, tak já jsem měl strašně rád vybíjenou. Vy jste říkal totální vybíjená, že se to hrálo pistolí na prasata, to je hezké. Další oblíbená hra? Další oblíbená hra schovávala. Tam není moc příležitostí ke rvačce. Je, tam se přece říká piky, piky na hlavu a hned dostali přes držku. Aha, jste si asi viděl rady u piškvorek a no, já jsem je kolikrát zapikal do bezvědomí. Jasně. No tak, děti se vás báli najít a vy jste často vítězil, to je hezké. Dobře. Pane Alojzi, po té operaci, když z vás byl znovu muž, vy jste se oženil. Vaše stará musí být taky hezky ulítlá, když se vám to blbce přečíval. Jak jste se seznámil s vaší paní? Na ulici. Na ulici, vy jste ji rovnou znásilnil po hrabáču. Ne, ona šla přede mnou. Takže vy jste ji sledoval. Jak dlouho? 3 neděle. Trošku neobvyklé, proč takovou dobu? No já jsem čekal na nějakou vhodnou záminku k seznámení. Jasně, ta přišla, co se přihodilo? Upadlý klíče. Jasně, vy jste se sehnul gentlemansky, podal jste je a... Ne, ona se sehnula a já jsem jí... Gentlemansky s rozběhem nakopal do... Ale prosím. No tak, možná ocenila, že jste lepší než ostatní. No ty jí nosili kytky, pitomci. Jasně, jste jí nakopal a ty jí oslovoval. Ženy jsou v tomto ohledu různé. Já...